Filipe, po třech dnech jste se stal jamkovým mistrem české PGA. Který z dnů a který se soupeřů byli nejtěžší? Dobrý den, tak myslím si, že nejtěžší podle mě byl Ondra. Já jsem šel minus 6, Ondra minus 5 a samozřejmě Standa taky, ale co se týče výsledků, tak s Ondrou to bylo víc berdíků a opravdu těžký souboj. V tom posledním zápase, které jamky byly rozhodující? Já si myslím, že samozřejmě konec, jak jinak. Já jsem zlomil podle mě na 14 poměrně dobrou ránu stýčka, zahrál jsem vlastně vysoký fade přes les, dal jsem birdie, na 15 Standa zachránil pár, no a na 16 jsem si ohlídal jednoduchý pár, ale myslím si, že ten konec 13 až 18 vždycky rozhoduje, si drží půlce. Je to první nebo kolikátý titul? Je to můj třetí titul v jamkovci pohromadě, vlastně dohromady 2-12, 2-14, 2-15 a na český tuře myslím, že možná 7-8, pokud se nepletu. Budete se účastnit mistrovství České republiky PGA, mistrovství PGA České republiky na rány v příštím týdnu? Nebudu, protože se připravuju na European Tour na Albatrosu, takže chci doopravdy dát přípravy 100% a proto nebudu tady. Jak vidíte svoje šance na Albatrosu? Šance myslím, že jsou, věřím si, podle mě hraje teď stabilní, zlepšil se mi patování a určitě budu si věřit na to, abych si zahrál všechny 4 kola a do toho s ním půjdu. Filipe, děkuji za rozhovor a budu držet palce na Czech Masters a těším se na další rozhovor s vámi. Já také děkuji a zdravím čtenáře PGA.